Karlovarský kraj chce zlepšit evidenci a zprávu svého majetku. K tomu by měl nově sloužit tzv. majetkový portál kraje. Rada Karlovarského kraje schválila jeho přípravu a realizaci. My v současné chvíli samozřejmě máme evidenci krajského majetku, jak movitého, tak nemovitého, ale není nikde centralizován, je roztříštěn na řadě míst, řadě odborů. Proto náš odbor zpráva majetku už dlouhodobě připravuje a dělá vlastně pasportizaci veškerého majetku, tak, aby měl strukturu dat, která bude moci být vložena do jednotného systému, což je právě majetkový portál Karlovarského kraje, který jsme včera na radě k. Kraj schválili jako projekt, který bude z 85% spolufinancován z integrovaného regionálního operačního programu a bude mít právě na jednom místě jednotnou strukturu dát o veškerém krajském majetku, což nám samozřejmě ušetří. Jak finanční prostředky, tak hlavně nám umožní výrazně efektivněji s tím majetkem nakládat. Zmiňovaný dotační titul se týká centralizace, standardizace a sdílení elektronických služeb veřejné zprávy. Na předfinancování kraj hodlá vyčlenit necelých 10 milionů korun, přičemž vlastní spolufinancování by nemělo nakonec přesáhnout 1,5 milionu korun.